Z Bradlíku mají svůj job tady. Kluci z Hanvíku, budeme tady, tady uděláme takovýhle elko. Tady začne peklo, jako svině. Budeme přecházet na bod Manchester, ten tady zajistíme. Potom, když budeme muset zjistíme i tyhle si budovy, jinak pro nás důležitý jsou tyhle budovy. Jo? Kluci z Brdlíku, vy si tady uděláte prostě nějaký zajištění, jo? A to budete pokrývat. Přemýšlím, můj Hanvík tak vyjede sem potom, protože až to tady zajistíme, tak všechny vozidla se nasunou sem. Jo? Když tady bude něco těžšího, pardon, že jsem zapomněl, jestli tady na nás vyjede něco těžšího, tak odsaď vyjíždí Bradlík a ničí, odsaď vyjíždí Bradlík a ničí. Dále. Náš další úkol bude dostat se po téhle cestě až na Tottenham. Jo? Bude to až potom, co kluci se dostanou nějak sem k těm hangárům, jo? Aby nás mohli nějak pokryt. Vyčistíme Tottenham. Kluci z Bradlíku, vy odjíždíte tady na bod 4, 3, jo? Vy se tady nějak rozmístíte, to je nechám na Argonovi a budete pokrývat cestu Lopatino a cestu z Výboru, jo, ta cesta se jmenuje Kobra. Říkáme jinak protiútok z tady z toho směru, jestli to všichni vidíte. Jo. Jo. Tak, no a zbytek to uvidíme, protože 58 nám do toho dělá vidle, takže uvidíme, jak se s těma dvoma okama. Tak. Jo, jasný, povídej. Takže, my na ORPčku vyhodíme s Bradlíkem. Přesně tak. I posádku. No, jenom pimpíny. Ježiši, no. Všechny pimpíny, co máš vzadu. Dobré, ty ti Bradlík, když se vysadí sám. Jo, jako já to si posádku. Jo, takhle, jo, ano, jo, ano, ano. O, pimpíny. Já jsem se blbě vyjádřil. Jo, pojď, pojď. Ale jiný co, tak vy pojedete trošku za tím Bradlíkem, jo, za těm Hanvíkem, sorry, s tím Bradlíkem. A když tak tam najede, tak když budou potřeba vysekat z nějakého průsedu. Já si myslím, že i na ty křižovatce s náma bude pěchota. Jo, tam bude pěchota z toho Hanvíku, s toho Hanvíku, s váma. Jo, okay, jo? Já už, já, okay. Vy tady budete, to bude vaše vyčkávací pozice, je to hlavně důležitý, kdyby prostě tady potřebovalo, byly nějaký hlídky, tohle se tak, ať nám to nejde do boku, do zad, jo? Za druhý je to někde, myslím, že tady ukazoval jako, že odsaď teprve vodíte na to, aby se mohli střílet. Jo? Když tak vás budeme i využívat na to, aby se ničili ten plot, aby my jsme se tam mohli nasunout. Ale to všechno uslyšíte ve vysílačce, že máte vyjíždět a tenhle stav. Jo, to vám budou přes dlouhovlnku hlásit určitě. Máte dlouhovlnku. No je, ale nemůžem na ní mluvit, pravděpodobně. Stačí slyšet. Slyšet, hele. No mluv jsem, že vysílačky nemají mět lidi v roji. Dáváš to tam, kurva. Jo, teďka říkali na vysílačku, až tak. Ještě jednou? Že s vámi nastoupit před Hamry, nebo co říkali na vysílačku. Dobrý, hele, tak Hamrům, jo? Jděte. Oh, 3-4-3, blok 2, členem. Já jsem to domluvil jako pro všichni, že jsem přijel všichni. Oh fuck, no tak to bude trapný, potom na to jen pro 500 dolů. No tak já pronesu modlitbu i tak. Argone, stojíš na srdce jiníš co? Argone, správně. Hele, no, tak klidně se jistoupněte do půlku. No, slyšel změnu. Argon tady provede krátkou modlitbu. Za koho? Za nás všechny. Za Javelina svatý, jo? Za svatou Javelinu. Tak panové, už tebe ví, běží. Tak. Já si... Jestli vydržíte, otevřu notepad, protože jsem to celých 5 minut přepisoval a přemýšlel nad tím. Tak.
Kluci, pojďte poprosím k vás, pánové, abyste byli potichu. A budu rád, když budete po mně společně opakovat, aby modlitba se týkala nás všech. Dobrá, pánové? Tudíž můžeme začít. Svatý Václave, vévodo pětisté druhé. A opakujte, pánové, prosím. Plukovníku náš, pros za nás, Denise, svatého ducha. Plukovníku náš, pros za nás, svatého ducha. Ducha, jenž tu je vždy s námi a navždy bude. Ducha, jenž tu je vždy s námi a navždy bude. Nemám teplotu. Dnes stojíme s vůlí se pro tebe obětovat. Budeme mít do sil na to nepříteli ukázat? Jak obětavě dokážeme za tebe bojovat? Svatý Václave, spasiteli, který nás vede našimi životy. Oslavuj dnes ty, co pro tebe vyhrají. A oplakávej ty, jenž pro tebe dnes padnou. Amen. Amen. Jdeme na ně! A to byla celá část dnešního RP. Ano? Fotron? Svíme ne, RPGčka pro... 150 Kč. Jo, jasný, kde jsou? V Bedince? Jo. Jo, za tebou, mistře. Tak mě pojď ukázat. Co? Do žlutý, jo, žlutý mod, jasný. Dobrý, jdu, pojď, Pavle, sorry. Měl jsem se hodit do žlutýho, sorry. No? Takže se se mnou bady, ty mi budeš tahat nějaký rakety navíc? Jo, jak řekneš, jaký potřebuješ, počkej, tak já dám arzenál. Ačkej, tam byl ten, že? Jaký batoh, ten azulet, co si, že? Ať to berem podle... Rajmutikem. Ne, ale to byl nějaký s, co si... Tady ten, jo, už mám. Ahoj. Tak, čau, čau. A tu žlutou, tu Nandu, kde je tu žlutou pásku? Přes ram. Nočák. A žlutá, jo. Tedy telefon, vem to prosím. Sedu do bradlíku a jdu si pro kafe. Hned jsem tu. Kača volá. Tak se podívej, Čubička, svítí Čubička, nemůžu, já tady mám lidi. Ok, kluci, jste ready, skočte už do bradlíku, ať vím, že jste připraveni. Tak si jmenuje, to je ode mě všechno. Všechno jsem si u tebe to na hraní, ale ne tak, aby to... Típl jsem to, nevolal jsem, típl jsem, že jste řekli, že nevolá. Takže jestli volám zpátky, tak volala ona. No, jo, no, poslouchám, mistře, já jsem tady měl doma rozruch, sorry. Jasné, no. 3, prosím tě, máš na nastavenou? Ne, ty vole, ne. 4-3. 4-3. A kora Mechna neměla mě, ne? Nebo ma, tam bylo psaný v pravidle. Neřešit, rozumím. Takže, vydrž, 3-4-3. Radio. Tři, čtyři, tři, tady otevřít, open, blok pět, že jsi říkal? Jo. Blok pět a kanál? Jedna.
Kanál 1. Myslím jen rádio check, příjem. Jo, slyším tě. Ok, naskoč do Bradleyka, jestli jsi ready a můžeme jít, jo? Okej, rozumím, jdu. Sedím, všichni. Teď co mám s tím dělat, no tak vole, víš co? Jak jste to včera naplánovali, tak se to naplánovali, vole. No, ale nebyla tam zmínka o tom, že Getrenka bude zase vepředu. Co ti mám na to říct? Já se zničíme s tou zase. Medvěd 2, připravený. Můžu se vzdát? Dobrý vtip na začátek. To nebyl vtip. Mně se líbí, jak má tu polskou vlajku na téhle městě trojzubcem ukrajinským. Kdo? A jo, vole, kůrník. Ok, jsem rovnici a pak buď úplně napravo nebo úplně nalevo, jo? Vždycky zkusím. Ok. Já mám být já, někde. Ty se drž u mě, co nejblíž a co nejvíc vzadu. To nejde úplně do rovnici, hej. Já nevím, prostě... Nějak si pokusím, jasně. Nějak to už vymyslím. Já to vymyslím, neboj. No, rozumím, vyčkávajte. Já jsem jim dobrý zeptit. Hele, víme, co vlastně ty Rusáci mají, nebo ne? Ne. Mají všechno. Vůbec. Všechno, co nechceš vidět. Oni kolik jich je třeba? Ne. Hodně. Tam bylo psaný 200 plus, brácho, 200 plus. Co znamená 200? Tanga, kontaktu. Tak když jde na skurvené letiště. Až tam budou mít tungušky a také pičoviny, jak to vidím, hej. Tak to nás rozstupuje, ne? Ok. Mám 30 dalších odvazů, ne 40, tak snad to vydrží nějak, no. Kámo, přece tady z toho důvodu chci do toho IVK, vole. Abych si nemusel mačkat, vole, míčem vzadu. To je nejlepší, to je naposledy, co vidíme Bradleyk. No, ne, jasně. To je poslední, co uvidíme, to je. Najeste se, kluci. A mně se líbí, jak Ondra se připravil, že si vzal i normální helmu, vole. Tak se najeste, kluci, napíte se. To bude vaše poslední jídlo. Ne, jasně, najeste se, napíte, je to tvoje poslední večeře, vole. Vy jste se ze smrtí, kluci. Piče, my jsme tak přes píču, ty vole. Mrdě na minutu tam na, bohužel. Jako na taktice, ty vole. Ne, ještě hůř. Na taktice jsme to jak dali. Já mám pocit, že to bude ještě horší, jak na taktice. Na taktice se měl FPSka. No, no. My vždycky uděláme obrvé liny, budeme jí bránit. Já si. Aby je nemohli pušnout zpátky. Minule, jak nám říkal Pioček, jo, pořád v pohybu, jo, Ondro. Vlastně, tak to spíš na tebe, řidiči. Tak ty jsi sešel do vozu, jakoby, když vystoupí. Já bych měl být teoreticky nad jobem, ne? U tohohle. Ne, nejseš. To postavený tak, že Jobo je jakoby velitel celého toho družstva, včetně vozidla, když je ve vozidle. A když Jobo vystoupí, jak je velitel pěchotního družstva, ty jsi jako velitel toho vozidla. Jo. Jobo? Ondra, prosím tě, Sedni si na velitele, sedni si na velitele. Cause you can. Ale, no, tak. Okay. Mě. No, ne, můžeme natáhnout nohy. No, přímo. Prosím tě, v konvoji pojedeme to, v konvoji pojedeme, až projedeš, projedu 4 Hambička a Bradleyk, jo? Tak mi to bylo řečeno prostě, takže správně si můžu pracovat. Jo, ale Jobo, ty budeš sedět vždycky na velitelovi, pokud si budeš sedat do Bradleyku, jo? Ať můžeš se když tak rozlížet. No kanon. Stejně ta pozice volná. A ještě otázka, máš pravo na hoře, jakoby to, možnost smouku nebo ne? No mám tu nějaké M240C. Okej, tak jenom, když řekneme, tak, no dobrý, nic neřeš. Zatím je otevřený, vole, vyvětrej, ve. Nazi, Apexovi smrdějí nohy. Ty ne, to ještě nevíš, to je vůně. Já jsem už jel z poklopu, čes. Zdar. Můžeš střílet rovnou z poklopu. Wow. S puškou.
Tak vidíš, to až ti dojde na B, tak teď ti vole, by si jim šťourá, vole. Jako včera, no, ty jo. Já jsem mu pak měnil, no, jako. Co tam za to RPGčko, vole, kde tam krade? Mám taky pocit, že včetneme hodně brzo. Já taky mám takový pocit. Mám pocit, že včetneme ještě nedojdeme na letiště, vole. No, to letiště ani neuvidíme, prosím tě. Jeden Humby. Druhý Humby. Hele, Jopa, koukni doleva. No, vidím, co ty s tím robíš. Otevírám a zavírám ty topka. Jeden. Jeď. Medvěd 2 vyjíždí za Bradlym. A je to tady. Tak, poci, doufám, že jste si napsali poslední závěť, vole. Já si už dostávám výklep, jo. Jak Rusové v Grozny. Jak Rusové na Hostomeli, vole. Nebo mě jednou snou živýho, směláš pro tvého muže. Takže nesujte blízko. Ne, nikdo se nesmál. Ale nevíte, jsme už zatačili poleva. Bylo mi ctí s vámi sloužit, pánové. No. Ale až mě něco trefí, tak utíkejte ode mě, protože až začnete vybuchovat tam munice v tom páku, tak vás to všechny postřílí, vole. Na co mám říkat já? Pičo, Andy, zastav to, jestli mě tam ani nezbídeš, potom je zbíde masný flag, vole. Echo, prosím tě, desi. My máme jet furt po té cestě a ne na to ERP 1? Tak jeď. A když by trefej tu raketu, co mám... Takže výborně, první plán selhal. Tak to bylo rychlý. Dobrý začátek. No. Počkej, jaký byl druhý? Já jsem žil v tom, že jak na to RPčko jdem rovnou. No já jsem si to myslel taky. Já jsem žil v tom, že na to RPčko jdem rovnou. Co se... Ivo, ne, jdeme moc blízko toho letiště. Přijázku můžeš pro něj zalít. Přijázku? Jo. Ty jsi zalezlej? Jo, jsem. Teď jsem zalez. Radši. Pruser, já nemůžu otačet kanonem. Tak už umí. Dobrý. Já jsem zalezlej, teďka jsem za... Pozor. Vy si větší rozestup. Ať to, když se koukne dopřed nebo. Ne, nikdo se ve vůbec. My slyšeli vybuchovat něco, tak zdrhej. Asi bude to Apex. A nebo Bradley. Dobrá, ale. Oni jedou, oni jedou rovnou na to. Já to nechápu, vole, jako to jde za pičový na tady tohle. Oni jedou rovnou na tu křižovatku, oni jedou po té cestě. Koukej, že oni jedou takhle. Hm? To je největší pičový, na co můžu dělat, vole. Běží jecha, vole. A kdo vede sakra? Nej, to je, vole, bláznosti. Teď se druhá, ne? Ne, ne, to bude to je 48 nebo co to je, co? Ne, ne, nechte si to na potom, ne, teďka to teď. Teď koukejte, jak nás přiletí ta artilerie. No, asi blízko u sebe, to je stejno. Ta pinguška, ne? Nebo něco nás skropí, vole. Já mám tady to nemůžu stát, vole, tak mě nás něco pošlou, vole. No já z vozidla nejdu, dokud nemusím. Tak doufej, že to pošlou českou poštou. Ne, asi. No, to se musíš modlit, vole. Počkej, ale proč stojíme tady, neměli jsme jet, vole, offroadem, vole, na to? Měli. Proto říkám, že hned, no. Že hned jako první plán padl, takže... Tak pro tebe je směr dodatný, co máš to? Na velitelské vysílačce, ne? Máš tam palubní vysílačku, brácho, tak si nalaď. A budeš vědět, co velitel roty. Na vysílačce skoro nic nejde, víš? Aha. A jo, takže pro všechny otačím se zpátky a jen zpátky. To jsou lopaty. Medvěd 2 rozumí, otačím se. Dva nic nevidíme, když jste kluci. Ale dobrý, oni vystoupili před náma. Ještě teďka tam je s otevřenou rampou. Je, to je lopata. Já musím jít dvě, nic nevidím, ale. Normálně to otoč o 180. Ty vole, jak ajíčko. Já jsem slyšet všude. Začínám
Pičo, já mám jasný, že utočíme, vole, na ruský letiště a máme problémy, pičo, tady, vole, se otočit, pičo, na křižovatce, vole. Děve, nemáme si strhnout ty vlajky a dát ty druhý. Já bych to udělal, klidně, já nechci bojovat. Začínám se cítit nesvůj, vole, v tom roji, vole, tady vzadu. Kam už nemělo nic se dět, vole. Já ani neumím, že bych tam začátek. A teď je to logicky, když tam jedujeme, tak neumřem. Ne, dobrý, už jsme to asi zvládli, jdeme na základku. Ale, že potom můžeš zařídit to, aby ty lidi, co byli ve předtím, jeď, vojenský soud. Nevím, Andy, jeď, zpátky, jeď, jeď, protože to je pičo, to je šilenství, vole, jen, vymrdáme. Medi, dva se vraci. My jsme vlastně poslední, ne? Zpátky, ještě, počkej, oni chtějí poslat mrtvíky první. A to píče. Ne, jasný brácho, plechovky jako první do piče. Zeus bude mačkat RPGčka, bude říkat tomu zábava. Já jsem posílal z Ameriky kluci piče, pod ukrajinskou vlajkou, vole. Jo, informace pro všechny, hlídejte si hodinky, jo, máme tu, mezi náma. Co? Musel ho držet, nebo? Snipe, ty si hlídej HQ. Ne, řekni HQ, HQ je zpátky, jebej na ně. Ale, pro posádku, dal jsem na hlas 152 na letelskou. Jo, to je dobrá věc, aspoň víme. Aspoň vidíme, jaký jsou rozkazy na velení. Jeď za ním, vole, od piču to už ne. To je ona. No dobrá, rozumím. Přijde po týpátky. Okay. Tak aspoň poučení na nás, musíme se víc jako česká komunita stmelit a jednat kooperativně, protože tady vidíš, že kooperativně neumíme. V přímým přenosu, vole. Drak se to ještě stýbuje, pičo, bude ostuda, vole, národa. Ano, to nemůžeš, vole. Ty vole, to je... Pojej, vole. Řidič posádky nervózní, pičo, slyší vysílačku, vole. RP1, tak jsem zpět, nějaký progres? Jo, jsme na jedničce, dojeli jsme na RP1. Nice. Hej, Paule, ještě, když kluku počkáš, tak možná vyhlásíme modrý jako, jako dezertéry. A jsme tady můj sen teda. Ale to si budem. Jo, jsme na soud. Na má jedno naše hobby. Jsme jako od nás, jako ne. Má to pas. Není vidět páska. Krátky to jsou. Tady androidy nejsou vlastně, že jo, ty vole. Ne, nejsou právě. Tak se zeptáš, ne? Predator by měl mít, ale svůj. No, integrovaný, jo. Já myslím, že tady není ani ten mod, hele. Tady není ten mod. No. No, to není dobrý. Já tam se nevejdu, vole. Vejdu. Ale mě skvělou furt termále, tam mě se nevidí nějaký kontakt, vole se. To je fajnou vzkladka za ten věc, že? Aha, dopej mi, že půl kilometru do cíle, jo? Připravíte se pomalu. No, nebudu. Rozumím. Až tam dojedem, uděláme kruhovku, jo? Rozumím. Kruhovka. Jasne. Až tam dojedem. Roger, roger. Okay. Roger, roger. Aspoň někdo tady je. Před náma budova, jo? Ondra, dávej bacha. Uj, ta budova začala se termálu, ale to je v barvě. To odsuzuješ barák jen kvůli barvě? Ty piče. Ty vole, nejenom barák. Ty hajzda. Přišli jsme zase o hrobku a nemáme ATčko. Na rozumím.
Hrabko je problémový, už odmala. Jaký špatný internet? Nebo mu... Dva, já jedna, šijem. Je to za chlupu čeká, možná taky, ale to vyhořelý kompla. Nelíbí se mi tak křižovat před náma. Nechci mi líbit tolik věcí, ty vole. Ty čo, to ne. A ty vrchu tady uvidíme krásný díru, ale tady na levo. Nechci mi říct do stop. Počkej, nalevo od tvý hlavy. No? A tam je moje hlava. Pravo je tak šijem. Dobrá. Jo, a ty už nebude, hele. A ta hlava bude všude. Ale jinak, už jednou, co mám konkrétně polačku, že bo. Jsme 2-2, jsme 2-2, a my jsme pravo 4. Okej. Interně, jako by tě echo volal. Okej. No, pánové, asi už je čas. Napijte se. Ty vole. Tak, napijte se. Jestli chcete, dávám permitem. Jo, ne. To. Já mám. Já jsem si ho vzal taktěž. Pak já jsme na ORB. Čekejte, než se zastaví. Med 2 ORB. Kruhovka, kluci. Kruhovka. Ven, kruhovka. Ven, kruhovka. Borci, ale vy si dejte toho vrtíka dolů, jo? Ape, udělej prostě tě kruhovku, jedu za... Rozumím. Hele, doplníme to tady nalevo. Ano? Jo, oni tam mají to, ten víc smog, to mám vyplay, on to tam musel vynutit se tou misí nebo serverem. Jo, slyším kluky prostě víc začká. Už nemám. Víme, ne? Ano. Rozumím. Jo, to je vynucený, tam mají i ty barvičky, jasný brácha, rozumím. Ale udělal jste dobře. Takže pravo 2 plus, tady ten teplý. No, jo, přesně tak.
Čauky, brácho. Pojedete za Bravo dvojkou, pojedete na tu křižovatku, to tam zajistit, jo? Okay. No. Ty jsi taky už vole začal dávat pedoknírek. Ty král. Milion? Vypni si o ten odposlech. Ondra, vyskoč na chvíličku z toho. Máš odposlech na ty dlouholonce? Mám. Tak ho vypni, stěžovali si lidi okolo. Pičo, jsem kdychanej, what the fuck? Máme ty ta postava v poní... Moment překvapí mě v cahu. Džoubka, dámy a pánové, vole, streamovací, vole, drak se to streamuje přímý přenosu, vole. Hele, šíp, zápsat na deníčku, vole. Česká komunita, hoši. No a bod Chelsea se na Saudis, takže to je potom ten směr, který se připravte, že se bude přesouvat. 2 minuty kluci, 2 minuty a budeme vycházet za modrýma. Co se týče Bradleyho, tak ten jede na křižovatku s Bravem 2. Pan se od nás odpově. Vycházíme za modrým rojem, jo? Dvě, zde ofe, no. Víte, já mám dopředu. Dobrý kluci, zvedáme se zatím zástup, jo? Ať tady nejsme rozlezli, jdeme za Saudi za Alfa 1. Druhý roj vyráží. Kluci, pojďte s námi zástup. Stahujeme se na sníh. Na... Zástup. Džuba. Věříte, jakoby, že se za nás budete zahradovat, jo? Můžu rád. Echo, tady Džubo, modré vychází, my se zařizujeme za ně. Okay. A pe zavíráš. Rozumím. Šeptáš, no? Modrá zavírá, běžte. OK, modrá zavírám. Modrá zavírá. Já nejdu první, vole. Běžte, běžte. Černo. Taky tě mám rád, brácha. Paul? Simen, pojď před mě. Rozumím. Paul, čekaj, čekaj. Paul, běž. Půjdu já. Šikty, zavíráš to, snipy a poslední AP. AP, jo, běž, pojď poslední, pojď před tebou. Rozumím. Simen, přední linii. Pěkně naláčne. Na, jako na svůj, jo? Jo, na svůj, protože nevím,
to je chujové, vole, tolik lidí. Jsme pokračovat east? Jo. North east? Okay. Žebo, jsme v level 2, že jo? Ale levím, já nevím, kde vypadá, že bude nějaký ten. Já nemám skřípačky. Já mám. Tak skřípka shifty, pojď to šipnout. Tak to skřípni. Co se to tím? Tak si jsi to vzal, to je. Poplácal bych tě po zádech, ale to by tě bolilo. Je. Au. Tak jdeme. Začem. To je na píču toto. Do budovy. Je to čistý. Clear. Jeden ven. Je to planý, brácho. Je to planý. Rozumím. Trošku jsem dosekal, pardon. Jo, mě taky, brácho, to je jak přeseju se a on tam dává věci, tak to je, všem to bude dělat. Plus jak jsme všichni pohromadě. To je trošku hruší, no. Kdybych náhodou padnul, tak si ode mě vem to RPG. Jsme u toho brandíku, držíme tu cestu. Rozumím. Jenom, dej mapu, moje orientace, stojí za piču, jenom ukaž prstem na mapě, kde jsme teď, jenom. Momentálně jsme... Plus, minus, tady. Jo, rozumím. Dobrý, super. Díky. PSK jdou čím dál níž? On valí, víš, dává kontakty, doplňuje to za jízdy ten Zeus, tak ono to bude všem. Stáhnout ještě ten dohled, jestli mi to pomůže, ale s tím nepochybuju. No tam defaultně je dohled kolik? Oni tam mají vlastně ten addon, že? Ten stahovací kontrol, lomitko, jasně. Jo. Ale i tak to nějak moc nepomáhá, ale... Jaká je situace?
Jibo, kam jste se stáhli? Jsme tady uvnitř kompanu, ještě tam počkejte. Rozumím. Poněkud velké ticho. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Jo, když půjdeme na to letiště, to bude srandy, kopec. No, to říkáš, to všem klesno FPS ještě o dalších 15 a netrfíš nic, vole. No. Já mám teď 19 FPS, jak to klesne, pičo, tak budu mít 5, vole. Ježi, Jigore. Nevím, to kolisám asi 18-20. O to už jsem takhle dlouho neměl. Getři, to je na mě, kluci? Tím směrem Nord. Nord? Já jsem je viděl tam. Jdeme tam tím směrem. Jo, tak jdi první, veď. Budeme čekat na nějaké vozy, budeme se stahovat tady přes to, s Bravem 3. Jo, ať víš, supoš. Bravo 3, tady se natáhneme do té zdi, do lesa, jsou tu hlašené helikoptéry, BVPčka, tanky, jo? Připravte se, hlavně paulety. Suchoš, ty nemáš, že? Žádného ATčko. Máme disconnectnýho. Výborně. 9 raket, plus ještě no. Tady u jména. No jo, připrav se, že prostě budeš muset solidno, uvidíme, co se bude dít, nebo nebude. Pohoda, aspoň byl odlehčený potom. Zbytek nás kluci z 502 a z Hambiku pokryjou ze zhora, zkusí nás to nějak prostě pokryt a pak se k nám připojí. Vůbec nevím, jste jak, vole, tady tohle byl jednoduchý útok a byly zmatky akci, takže jsem zvědavý na tom, co se tam bude dít. Takže po nás to projít někde dírou a přímo jsem se stáhnout a táhnout tady, jo? Jo, něco jakoby, já jsem jim říkal, že my budeme spíš tady podle té zdi, tu se někde natáhnout do lesa a tady potom odsud potáhnem dál. No, ale to prostě stejně zase toto. Ej, jako teď jsem zvědavý, prostě uvidíme situaci, když budeme na solení odsuď, tak než já se spojím piče na Bravo 1, aby dal přes RTO vědět na velení, že tady vole má dát 502, tak buď se stáhneme, anebo to potlačíme, prostě jedno nebo druhé, jo? Že to spojení je šílené, jako. Jo, no. Viděl jsem granátu mezi Hamvíku, tak doufejme, že to nehodí na nás. Ok, kluci, rozhodte si tu nějak, jestli 300 šede? My jdeme zase k tomu Hamvíku. My jdeme zase k tomu Hamvíku. Jasné. Nejdeme ještě. Ty vole, ne, nebral jsem. Já jsem vzal. Já jsem se vlastně to pozdě připojil, tak já mám jak kdyby defaultní nastavení plus to, co jsi mě dal ty do batušku, no. A vzal jsem si nenápadně teda jednu flašku pití a masa z toho z Bradleyho. Pokud bys potřeboval, vzal jsem toho trošku víc. Jo, rozumím, díky. Zatím... 3 minuty. Kdyby ti scházely zásobníky do zbraně, vzal jsem jich 9. Jako 9 navíc, nebo celkově 9 máš? Celkově 9 mám. No, tam bylo 7 plus 1, no, tak to já mám 8, to mám o 1 víc, 7 plus 1 mám. OK. Hm.
ještě jsme nešli boje, už ztrácíme vojáky. Buď jim to taky laguje, anebo jsou znechuc... Nebo myslíš, že umřeli? Ne, to ne. Ne, odpojili se. Jakože byli naštvaní, jakože je to na piču, nebo co? Docela dost lidí mělo ztrátu připojení. No takhle, internet, jo. Slabý server jako jo, 502. Náš, ten, nebo internet, no. A ten je silnější ten? 3SKS server? Nebo? A tam většinou padají lidi z důvodu, že internet většinou. Jo, jo. Málo kdy spadne celý server. Transportéry. Můžeme tam hodit ty dělomrdy jako nějakou přípravu. Trauci? Hrom, ať začne bombardovat ten čestr. No, Bevko s autokanonem, to bude bolec. Však brýle, je to ta mrdá na 2 kiláky klidně. Si to zezumuje přes kanon a může na dálku. No jo, ne. Ale prdol je, že tady odtud není pořádný výhled dolů. Musí být nějakých 500 metrů od toho letiště. Nebo 600. Že tady z vršku se není pořádně ani vidět. No to je pravda, že? To máš ty vrstevnice. Plus ty obrovský stromy, ale. Simen, u mě paťohu najdeš pervitinové kapsule, kdyby šlo fakt do tvého a kdyby si potřeboval sprintovat nějakou dobu, jak si to vezmeš. Vem si ode mě z bagu jednu. Ty počo, pervitin neberu, brácho, neblbní, jsme ukrajinský vojáci, vole. Dobrovolní síly přijeli z Ameriky pomoct. Pičo, fakt on to vzal, vole. Pervitin kapsule. Chvilku ti to udělá nekonečnou sami do, ale potom vedlejší účinky, dávaj si na to pozor. To právě nechci, pičo, já jsem černý, já mám jinou konzultaci, vole, metabolismu, bráko. Nechám tobě, vole, ty jsi na to zvyklý, jak bílej kluk kakasu, který, vole, s tím dealuje ve čtvrti, já ne, vole. Já jsem čistý, vole, já jsem čistý, vole. Já už raději kofej tabletky, ale když já to vidím, bude sranda. Asi čas. Shifty. A potom... Svímene, vemte si jedno ranky z aut. Měli by být v tým kompandu nalevo od nás. Rozumím, přesouvám se pro jedno ranku. Příjem. No. Kde jsou? Auta? Prosím tě, tam jsou nalevo auta. Jo. Okej. Okay. Zavolejte mě do Hardstrokeru. To tady nemáme, oni řekli tam sorry, nic se nevzal. Mě... Ty furt říkaj tady, tam, tamhle. Tam dál, jo, tady dál. Tady. Nepredáváme jednoranky. On říkal auta jednoranky, velitel týmu. Vracím se. To by se v Americe nestalo. Přesně tak, brácho, přesně tak, hele. Hej, říkaj. Jeden
Přebíhám. Přesně tak, ne. To je ono. Tady leží mrtvej, vidíš? Všichni. S tebou. Jo, káva mě nevadí. Máme se připravit za tým, na, jo, za velitelem. Ty pičo. Dávej si pozor, jedna tabletka ti spolu jsou 100 min, ale nesmí si jich vzít pět za sebou. Ne, jenom jednu, brácho, jenom, já bych byl přefetovaný kapučínem, to nechci, víš. No, hele. Všichni. Čau, to začíná, vole. Když tak potom, ať ti to potvrdí, jo? Jo, já jsem jim řekl, ať mi to potvrdí. Máme vůbec nějakou dělostelskou podporu nebo něco? Minomet. To nevypadá. To je vlastně. Jenom? Ano, Vidmar se nejsou. Hele, ale... máte jde spojení na Alfu 1 a vůbec se slyším. Není tady vůbec tak. Není tam vlevo náhodou Alfu 1? No ty vole. No jako nevím, co jsem chtěl ten byl, ty vole. Někdo umřel. To by se v Americe nestalo. Má pravdu, ten bílej kluk. To je snifť, jak mu to spadlo. Jo takhle, jo. Já jsem si říkal. Já ho obíráš, ten je nevychlebnul. Už jde? Já jsem ho teď obral, prosím tě, ho nevíš. Cože? Už jde, snifty? No, je napojený, takže já nevím, jestli čekáš ho portnou, nebo nevím, co si děje. Vůj, to má stejný ksicht. Tak nic. No. Jo. Jobo. Ne Jobo. Jako, Jobo ne Jacko. Vidíš, pěkně zástupuju modří. Okay. Za velitelem. No běžte, já jdu poslední. Apex uzavírá. Jo, pošle to dopředu, že máme javeliny. Máme javeliny. Máme javeliny, máme poslat info dopředu, že máme javeliny. Dobře, že mám javeliny. Já vím, že a máme jich hodně? To je ta otázka. No. A máme Ebre, ale opár? No. Perfekt. Máme, myslím, že 70 hodin, jsem tam viděl. Ale byl to pozitivní, aspoň máme aspoň jednu. A oni už mají víc, ne? Právě, no. Bravo 4. No a my jsme roji 2 Bradleyky. Ale máme 2 Bradleyky. Kdy mají navaděný rakety? Jo, ne. Ne, nebo to byly provozově. Jinak snipuji zpátky, obo. Tak, kluci, měníme to clean, nastavíme na jdeme s Paulem a se shiftem napravo, AP, snifte vlevo. A směr přesunu, jo, východ, 1-4-0, se formovat. Clean, clean.
vypadá na ty FPSka? Úplně všem, neboj. To je to, že Zeus tam furt něco toto. Zatím přede mnou. Zastavme chvilku. Trojnice na Pavla. Bez stameny. Jak to s tebou vypadá? Tam tu. Kaborci, potřebujete najít napít, my musíme tady ty mech a se přebrat. Pěte. Levo ode mě, jo? Rozumím. Tohle není. Zdarnek, že? Zdarnek, brácho. Čivťák, ty pojď vedle mě, vole, nebuď v teronici. Tak zdechneš, tak se vlázni. No, no, tak zdechnu. A ty černiky na té pařu byly fakt dobré. Zatím si stojím. Já nevím, dostali jsme zelenou asi. Ne, ne, to bylo na dvojku, bravo dva. Ty byste čtyři. Před, kluci. A utečíme. Před. Před. Díra vpravo, díra vpravo. Díra vpravo. Díra vpravo. Ale asi budeme muset souvat, tak ty za náma jdou. Zpátky za to zaplutí. Tam si pořád kam chlapeš. Jo, mini, taky jsem viděl, že to bouklo přede mnou, no. No, však on říkal rojnice a pak jeden člen šlápl na nějaký ruský drátek, vole. To je M4, vole. Šivin ready, příjem. Jste všichni, nebuďte na mě, jo? Budete na mě, budeme se obcházet zprava.
Obcházet zprava. Kde ho máš? Slyšel? No ten na něm to bouchnu. Sorry. Alfa 1, jste Karo, jestli můžete, tak se teda stáhněte, my to zkusíme tady z boku, příjem. Hele, my se teďka stáhneme z letiště, ať tam teda můžeme zahájit palbu, jo? Stáhnout. Double time, stáhnout. Hranice. Tyk, vyrážíme. Vyrážíme doprava, jo. Plotu a doprava. Plotu a doprava. Plotu a doprava. Snitli jdeš první shift a pe za ním. Je štěstí, kluci, dostanu to. Na sobě Pavlo s tím, jo? Rozumím. Vojta. No. Běž, přecházej. Ještě, pořád to nebude, hele.
Naši před náma. Ano? Jo, jo, rozumím. Pušovat dál, takže je za ten plot. Před náma jsou naši. Až k těm našim. Kluci, pokročujem dál na stany. Pravá strana, pravá strana, kuci. Tohle dopadne blbě. Harse, medvěd jedna a bravo se přesouvají. Pokračujeme na stany dál. Rozmrdanej celej. Jdeme, stahovačka, jasný, rozumím. Najít kryt, pak léčit, jdeme, jdeme, jdeme. Potřebuji medika. Dáme škrtidlo. U toho, aha, ale já jsem rozmrdaný od miny, brácho. Já jsem říkal medic, no. Rozumím. Díky, brácho. To ale přesně tak, hele. No, když tak se teda odmrdáme, dobrý, bojeschopnej, zavázaný od medika. Můžu přeběhnout? No, piču, noha, je. Ne, nehejbat, že?
Jo, jdeme, dobrý. Sran na to, jdeme. Důležité, aby přežila jednotka, jdeme. Je to zalagovaný píče, jak kdyby jsme byli na 502, brácha. Pičo, 10 FPS, vole. Nemůžu jít domů, vole. A to mám minimální na 600, vole. Vizuál, vole, dané vzdálenost. To je v piči, se zalgové nejde a hrát nedá. Všem to naštěstí dělá ne mě, takže chyba bude spíš někde jinde. To je na piču, se nedá. To je prostě pičo, zalaganová mrtka, kluci. Minimální, vole, dohledno za tohle, vole. To, pro Zeusa je to zábava, pro ty hráče je to utrpení, vole. No, já jsem byl trošku víc vlevo, kluci, no. To není Pavlova chyba. Já jsem šel víc doleva a vy jste byli těch 20 metrů doprava nebo 10. No, já jsem nic neviděl, víš, jak to sekaný, vole, sečka. Pavlova chyba to není. To bylo moje, jsem se odpojil o 10 do 20 metrů dál nalevo kvůli granátu. Stejně to nepomohlo. Zeusovi to jde plynule, klukům to jde pičo. Bezvědomý, brácho, bezvědomý. Jsem bezvědomý. Nemůžu tě dávat echo. Bezvědomý. Bezvědomý. Ležím a nemůžu ani vysílačku zmáčknout, brácho. Jsem bezvědomý. Ani však tak hud, radar ti nepomáhá. Nevidíš mě, co? Nevidíš mě. Švýmen, osmička, bezvědomí, vole. Nemůžu nic nalazit. Chtěl bych chtěl vidět záznam toho Zeusa, vole. Čistě nezestříhanej, vole, jak to dělal. To asi nebudou kluci natáčet, vole. Bude zestříhanej, vole. Myslím, Dave to dělá, vole. Se jdu rychle vychcat, vole. Doufám, že se neprobudím z bezvědomí, že se rychle vychcat.
padli, já to... Nevím, neozvali se, ale slyšel jsem, že hlásil nějaký, že byli v pohodě, takže... ...20 metrů nalevo od tebe. Aha, game over. Bez respawnu nebudu respawnovat, ty vole, neblbni, vole. Spektátor nemůžu dát ani. Kurva kluci, mission makeři, vole. To tak nemůžete dělat, vole. Spektátor, nebudu se respawnovat. Odpojuju se, hlásím se to velitelovi roty. On si nemůžeš ani dát spektátor. To všechno dělali přes Zeusa, vole. To musíš tvořit, ani briefing tam nemáš, vole. Nic, vole. Nebudu. Odpojuju se.